Pane Trpišovský, úvodní výhra 6-0 se vždycky těžko překonává. Určitě jste spokojen s výsledkem, jak jste spokojen s výkonem? Tak s výkonem dneska celkově moc ne, protože my jsme do toho zápasu dobře vstoupili, dali jsme rychlou branku a pak jsme, myslím, 20 minut hráli velice dobře, jak jsme chtěli. Pak jsme ztratili tempo, začali jsme hrát pomalu. Postupem času jsme si vytvářeli některé šance jako tyčku a některý závěr, který jsme neproměnili, ale celkově jsme potom se nemohli dostat do toho tempa, který jsme minulý týden, ale bylo to i tím, že Příbram to vlastně dobře zaučila před Vápnou. Hráli jsme pořád do 10 hráčů a rozhodně jsme měli hrát líp. Dneska jsme hráli pomalej, co nedařilo se některým těm kreativním hráčům jako minulý týden. Vy jste v druhém poločase často zůstávali ve třech vzadu, což není nic nového. To je věc, kterou jste testovali v přípravě. Jak se vám zamlouvalo to počínání hráčů? No, tak my jsme chtěli zlepšit rozehrávku vlastně od těch zadních hráčů, protože těch středovým kromě Traoreho se dneska moc nedařilo a byli dobře pokrytí, takže chtěli jsme to zakládat víc odzadu a vyvážet to a míchat ty hráče. Takže se kromě jedné situace, co měl vlastně Rezek v první půli, kterou neproměnil, tak rozhodu jsme hráli dobře. Když jsem viděl dneska Jana Bořila, tak se nemůžu nezeptat, je pořád jeho hlavní pracovní zařazení levý bek? Tak je to tak, ale samozřejmě tím, že Příbram hrála v některých fázích i na 5 obránců, že Soldát se tam zatahoval mezi stopery ještě, tak jsme potřebovali vlastně se dostával hlavně přes ty křídelní prostory, takže ty beci, i Láďa Suf tady hrál vlastně první poločas, byl náš nejbezpečnější hráč, přihrál na gól a ty obránci krajní to měli dneska jednodušší a i ten pokyn takový byl, takže více pak za ně zatahovali právě ty středoví hráči. Ondřej Kolář, to je číslo jedna určené na penaltu? Ne, není, ale byl to jeho sen dlouhodobě i tady doma kopat penaltu, aby dal gól, takže se to dneska sešlo, že to bylo vlastně v poslední vteřině za stavu 2-0, takže už jsme nic neriskovali, takže byl to jeden z takových splněných cílů pro něj. A bude moci si ho zreprízovat někdy? To uvidíme, teď si to splnil a myslím si, že teď už to bude na těch ofenzivních hráčích.